Show break. Gledam ovdje, gledam tebe ne boje. Može se, može li da dogodiš možda. Takže s Viktorem, tu máme dneska break. Ty si můj notár, sleduješ, že to je všecko v pořádku. Jistě, jistě. Takže chlapi, moc času nemáme, musíme to otevřít. S nás to půjde. Otvora. S nás to dobře nahrává i se zvukem. Takže tak. No. Tu máme velkou kartičku. A ta poputa je k tomu. Ta poputa je doufám, že ke mně. No. Takže asi ne ke mně. A je to Florida Panthers Pavel Bure. No. Je dobré vidět. Pěkný. Takže Floridu má bude 86, takže to si zřejmě chcel vytáhnout. Parádna karta, no. Takže moje není. Tady jsou nějaké keci, iba ohledně toho. Nějaké stojánky speciální, bla bla bla. Dobré, tak tu máme balíčky, mělo by být 24. Jdeme na to. Takže hned tu máme Arthur z Irbe, insert. Jsou nějaké trošku při sobě, Jason Ellison. To je dobré vidět. Je, jo. Boston pro Omertu. Tu máme Roba Blakea. Rob Blake. Alex Tankej. Kujo. Ten Alex Tankej je rookie dokonce. A ještě tu máme další inzertík v tom samém balíčku a to je The Eagle Belfour. Dallas pro Milana. Takže jdeme na další. A jsou tu parádní karty. Kam se hrabou ty dnešní Crown Royale? No přesně. Dominik Hašek. To pro Bianconera. Ještě za Buffalo. Zdraví tě Bianconera. Ron Francis. Ten je můj, to nikdo nemá v Carolinu. No a Pavel Bure, no Bure mu se darí kůrňa. Že jo? To má v plné palbě. Velká bitva byla o Detroit, takže no. První Detroiták, Chris Osgood. Se 170 Kč, nebo kolik tam někdo nakonec přijde? Se 200 nakonec. Chris Gratton. Ciampa, to bude můj kamarád. A opět se bude radovat Bianconero. A máme tu zase Dominika. Ano. Bianconero, dobře udělal. Jsou to pěkné karty. Fakt hodně pěkné karty. Takže Patrik Štefan, zhoraný talent, vyhoraný, to je můj asi. Je to nás podobně? Není. Chris Osgood, druhýkrát. To druhé. Edmonton, Bill Guerin. Takže tam bude můj, Edmonton nikdo nekoupil. Jason Ellison po druhé, Bostončan. A nějak moc double, ne? Na dva balíčky. Steve Shields. San Jose. Máme asi 4 minuty. Tak tě jde kapacita. Ano, tak to dáme na dvakrát. Owen Nolan. San Jose nemá nikdo. Dobré, jdeme dál. Nevadí, no tak zrychlíme trošku. Snažím se. Aby bylo všecko vidět. Snažím se si to vychutnat, že? Temu Seleny. Anaheim, Prestandiše. Johnny Van Dijk. Pro Milana.
John Leclerc pro Flyersáka.